Tady to připravuje malinká kulička. Ty vole, ty vole, to bude obrovská koule, vole. Co chceš ještě jeden, co leťák? Než to vůbec ty mě jste krásně tvrdý a těžký. To je jedno. Hej, vole, to bude koule jak kráva, vole, to je ještě jeden. Hej, čortem z holčičáku ještě ty. A tím obrovská, jak to je, aspoň velký jak hlava, vole. Takhle začínají na předejší. A pak to máme... To je tímhle bych poudoval hlavu, vole, teď ještě jak pracuje. Povoluj to všem, jo. Já to pak nějak natrhám. To vypadá trochu jak bání, vole. Takhle. Pak to vypadá jak hlava. Hej, tak počkej, oni kousek namotají. Nemůžu. Drž taky to jenom taky to drž. Tak to drž ty. No takhle to jenom drž. Ty debil, vole. Musíš to pořádně držet, drž to pro mě. No, držím. Tímhle je tak nebylo, můžeme. Jak to dochází? Ty vole, to bude to expressle. Daj to, vole, já tam byl svůj kilometr, vole. Já bych vzal tuhle tu roli a hodil bych jí do hajzla tak, co by se stalo? Vy dementí, vole. Počkat, někdo jde. Kuťa, pohodě. Jo, kuťa. Čumla to na dementí. Okej, pozor. Tvář. Tak jak na záplavu, to stačí, vole. Jo, no. A prostě zájem kupal. Ne, vole, ty kde to izolepou, ten tohle ne. Ne, máme tam to plastový na to. Ta izolepa, nejde izolepa, pak to plastový. Hej, já mám nápad, ale jen do toho pytle vodu. Čekej. Jen kousek. No to nepřetejká. A už teče. Hej, jako to mám nechat puštět, ty vole. Pohodeň! Hej, kurva, tady pohodeň. Hej, máme tady potopu, vole! Já to radši naučím. Ty vole. Hej, potřebuji kousek tohoto laťáku. Hej, co teď máme? Sere, na to budem tady. Kurva, tady je mokro. To už je poprvé. Já tady to chce na zemi, jsme tam nerychle. Hej, čláky, tady si nostrančka sestra. To nech, to se pak vyhodí. Ukaž jej. Tam je hovno vidět, že jo? Stojte to tam. Stojte to náš vláda.